Takže startovní číslo 11 má Simča Chaloupková. Simi, ahoj. Čau. Simi, jak se děje dneska na tím jede na blátě? Jo, dobrý je to. Hele, jsi první v dámském poháru zatím, druhá ve třídě A2 a jedeš pohodu zatím, takže dobrý. Jo, dobrý. Bláto taky dobrý zatím? Jo, zatím nevadí. Takže vyhovuje všechno zatím? Jo. A co se hrá? Kdo bude lepší, ty nebo se hrá? Asi já. Držíme v balce, jo? Hele, zatím ahoj. Čau. Šestá, druhá žena ve startovním pořadí, Chaloupková Simona. Simi, pojeď. Simi svádí urputné boje s Natálkou Kaslovou. Uvidíme, kdo vyhraje dnešní závod. Simi je zatím první v dámském poháru. Tak se mi můžeš jet. Takže po Simče Chaloupkový pojede Lukáš Křen. Tohle pořadí si hlídejte, dneska budete startovat takhle, jak jedete z rampy dolů, jo?
což je prosím tu velký úspěch, pejt na pětnět, celkově třetí, zatím dobrý. A dám tašku a kytku. Tak si zapozovala, můžu jít k tobě? Simi, dlouho to byl vyrovnaný boj s Natálkou, veď? Jo. Co se stalo, prostě jede tě to líp? Asi jo. Pozor na ten mikrofon, fakt je divnej. Hele, kdy jsi dostala poslední, předposlední rzetou, veď? Jsi dostala dopředu. Asi jo. Ale dobrý, ne? Jo. Nevadí ti to? Ne. Takže dámy a pánové, celkově třetí, což je velký úspěch v absolutním pořadí. Vítězka dámského poháru a druhá ve třídě A2, Simča Chaloupková.